Ano, miláčku. Jakže? Sama doma? Ano, ano. Už jsem u tebe, už letím. Pa, pa. Rein. Zrovna na štědrý večer, takováhle příhoda. Poslušně hlásím, pane lejtnant, že ten muž byl nalezen na nádraží bez dokumentů. Zrovna teď. Pojďte sem. Co jste dělal na nádraží? Poslušně hlásím, že jsem čekal na vlak do Českých Budějovic, abych se dostal k svýmu 91. regimentu, kde jsem buršem. U pana obrlejtnanta Lukáše, kterého jsem byl nucen opustit, jsem předvedenej kvůli pokutě, poněvadž jsem byl podezřelej, že jsem zastavil rychlík pomocí ochranej a poplašnej brzdy. Z toho jsem blázen. Řekněte mi to nějak souvisle a krátce a neplácejte páté přes deváté. Poslušně hlásím, že již od té chvíle, kdy jsme sedali do toho rychlíku, jsme měli smůlu. Aha, s tou brzdou. Ne, napřed se nám ztratil kufr. A potom zase, aby se to nepletlo, nějaký pan generál major úplně plešatý. Prosím vás, stručně. No, a než se ta věc vyřídila, vlak byl pryč a já tady zůstal civět jako sirotek bez dokumentů. Proč jste tedy nejel nejbližším vlakem za ním? Poslušně hlásím, že mě mezi tím, co jsem čekal na ten nejbližší vlak, stihla ta nehoda, že jsem pil za stolem jedno pivo za druhým. Víte, co to je, když se o někom řekne, že je degenerovaný? U nás v ulici bydlel jeden degenerovaný. Jeho otec byl polský šlechtic a matka porodní bába. On zametal ulice a nechal si říkat pane hrabě. Já se s váma nebudu zlobit. Teď půjdete k pokladně, koupíte si lístek a pojedete do Budějovic. Rozuměl jste? Poslušně hlásím, že jsem rozuměl, jenomže já nemám žádný peníze. Já jsem už všechny vlaky do Budějovic propil. Tak půjdeš mizero pěšky. Ať tě u pluku zavřou, že ses opozděl. Korporálem, Palaneka. Vyvedou toho chlapa z nádraží a ukážou mu cestu.